Tak a už se nám blíží první běžci, vítáme první běžce na chatě Mír. A kdo nám dobíhá? Překvapil. Číslem 221, pojď! Pěkně. Natřel si úplně na máslo. Druhý běžec už se blíží. Martin Holiš s číslem 144. Se blíží na třetím místě. Pavel Cimbálník. A pořadatel dnešního závodu na čtvrtém místě dobíhá, nepouštěj to, Marek Tretera. No, můžeme jít domů, ne? Další várka běžců se nám blíží, nebo aspoň jeden. 127. Běžec s číslem 126. Posledních pár metrů. Tomáš Valentík, pojď Tome. A první žena nám dobíhá do cíle. To vypadá možná na taťový rekord s číslem 200. Pojď, pěkně. Pojď. Super, Tomáš s číslem 28, pojď. Pojď, to je jeho věk. Tady pojďte, pojď Daťka! Dobře, Dambu! Dívej, jsme to chtěli! Pěkně, Daťka! Vidíš! Pojď, vidíš to, ulazno! Vás jedna všuče, já to tam? Jo, dobře, to řekni bičuju. Další žena. Tak, druhá žena v cíli s číslem 201. Věrka Cimbálková. Pěkně. 22. Pojď. A do cíle se blíží Martin Navaří. Pan ředitel. 131. Pan ředitel. A první chodci. Já ní, ale těch běží celou dobu. Tak, teď se nám blíží velká várka běžců.
Zubřani, Zubřan, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Tak, další žena v cíli s číslem 139. Tak, v cíli je běžet s číslem 133 a v závěsu 149, 224 běžkyně a rekreačně tady. Pěkně, Marčo. 123 a 130 už máme také v cíli. Do cíle závodu Vstříc míru se nám blíží 121. Tak do cíle se nám blíží Sonja Petrová s číslem 25, v závěsu 24 číslo a 129. David Hanke v cíli teď a Tomáš Maliňák, místní šampion. Martina Mazáčová s číslem 120, už se nám také blíží do cíle. Pojď, pojď, pojď. Tak, to... Konec, dobrý. Vynikající. Kraj minuta. Prosím děti na dávání medailí. Jedno dítě potřebují. Vanda Plačková, je tady? Někde? Tak. Celý další závodník.
Vandi, dávej s ním medaile, prosím. Vevnitř už je hotová polévka, tak můžete se jít občerstvit dovnitř, ohřát, je tam teplo. Kdo nedostal medaily, tak pojďte za dětma. Oni tady mají medaile. Nestíhali to chvilku, dobíhali jste moc rychle. Jinak můžu oznámit s radostí, že padl traťový rekord v ženách. Traťový rekord byl 21.04 a Jana ho o 2 sekundy posunula na 21.02. V mužích traťový rekord nepadl, ale časy byly dobré. První cíli byl Vašek Valošek s časem 18.29, druhý Martin Holiš 18.54, třetí Pavel Cimbálník 19.02. Sto 32 do cíle pěkným časem 29.42. Pojď. Don't let me go, yo. I just want you to follow my love. I just want you to be my doctor. You can get her rock. And you can see. Blanka se nám blíží do cíle. Blanička běží, Blanička. Blani, pojď. Kde máš pejska? Pojď. My budeme do světí, a že půjde pěšky. 33. 33, krásné číslo. Jo, a ona má 33. Mají 33 roku. Já bych jí to taky typla. Kolik má 33 minut? 33 let, ne? Do důchodu, to je pravda. Štefan Groš s číslem 136 se nám blíží do cíle. Patách s číslem 140. Marek Přívětivý. Tak 137 Marie Drhová a ještě máme na trati asi 5-6 závodníků. Tak věci si můžete vyzvednout v té dodávce, tam nahoře zaparkovaná a pak můžete dostat oblečení do chaty na polívku.
Holky, pojďte. Ne, musíte si to rozdát. Holky, my vás nějak stejně rozdělíme. Holky, to je závod, pojďte. A nevidíme číslo. No tak holky z našeho klubu se rozhodly, že doběhnou stejně. Tak já tam zavolám potom trenéra, ať si to rozhodne. Já jsem sice ředitel závodu, ale tady holky registroval trenér. Tak, slyšeli jste od pana vrchního měřiče, že je třeba se hecnout a doběhnout, ano? Jo. Ještě máme asi 4 lidi na trati. A vy, co jste tam doběhli teďka z Radhoště, nebo kde jste byli? Prý nemáte medaile, tak si pojďte pro ně. Holky vás nestihly tady. Kdo nemá medaily, tak si pojďte pro medaily. Tak tam nám dobíhá, ano, je to Pepa Kvita z Kopřivnice. Pozbuďte Pepu. Náš nejstarší závodník. To máme tu 2 muže nad 70. Pepa je jedním z nich. Ano, tak ještě kousek. Tady ten pan Pepa. Super. Tak a je v cíli. Ještě by měli být 4 lidi na trati. 40. Tak 2 lidi. Ještě 2 by tam měli být. Čísla vám zůstávají, ano. Čísla si nechte. Ano, a dobíhá nám závodnice Nela Bagová. Tak, super, tentokrát to není poslední místo jako minule, takže je tam posun, je tam zlepšení, paráda. Ne. Ano, když říkám zlepšení, no tak to je pozitivní. Tak ještě jeden závodník na trati a běží s kočárkem. Takže má zátěž a my na něj počkáme. Běžte s kočárem! Ano, už je tu. Na tam tečku místo dítěte. Musíme děti,
Takže 2 medaile, jedno pro Láďu a jedno pro to dítě. Jestli teda nespí. Jestli tam má prý to dítě. Ještě. Ano, ano, už je tu. Tak, tady toto asi bude nějaké speciální ocenění. Výborně. Tak a máme všechny v cíli.